YouTube, já tě zdravím přátelé, vítejte u nového videa a dnešním videu se podíváme na World Cup Swaps. Jak jistě víte, včera v pátek jej konečně přidala ten mod, na který všichni čekali a s tím zároveň přišly i swapy, které jsou, nebo které fungují na stejným vlastně principu, jako fungovaly předtím Icon Swaps, jenom to teďka jsou World Cup Swaps, kde máme, společně se na to podíváme, hráči, kteří hrají na World Cupu, plus nějaký ikony spojený s World Cupem kteří hráli World vyhráli World Cup a tak podobně. A ještě se dostaneme k balíčkům, protože jsou tam celkem zajímavé peky a my si zkusíme tak nějak jako přijít na nejlepší varianty, co vzít z těchto swapů. Na začátek určitě nutno říct, je možnost, nebo maximum tokenů, které můžete nazbírat a které budou ve hře, je 50. Je 50 tokenů, takže si myslím, že to bude velký grind, hodně času to bude stát. Nicméně, když, se, když jsem viděl ty odměny, zvláště na konci, co dokážete vzít za těch několik tokenů, tak si myslím, že to i je na místě, protože víme, že prostě na konci se skrývá třeba věra za 40 tokenů. Ale to teďka předbíhám. Pojďme se podívat. Já jsem teda už v rychlosti se na to koukal. Byly tam nějaký ty líky od šerifa a podobně na Twitteru. Takže zas tak velký hype, když vyšly ty World Cup swaps, včera to nebylo, protože všichni jsme to čekali, už jsme tak nějak jako věděli, co vyjde. Já abych se kompletně, transparentně vám přiznal, mě ani jeden hráč uh, do nějakých těch šesti tokenů jako vůbec nezaujal. Já si stejně myslím, že většina lidí na tohle třeba jako vůbec nebude jako mířit, uh, pokud chcete, tak uh, ty hráče... Uh, podívejte se na něj podrobné, Já jsem se na něj koukal jako v rychlosti na těch statech a fakt jako nemůžu říct do těch šesti tokenů, že by se mě tady nějak, o nějak jako extra líbil. Přeci jenom z těch swapech všichni myslí tak nějakým způsobem jako dopředu a když už do toho vynaloží nějaký ten čas, tak chcou tu kartu nějakým způsobem jako mít delší dobu a to ani jedna z těch do těch šesti swapů, a to fakt jako už dávám tu laťku hodně dolů, mi nepřijde nějakým způsobem jako dost dobrá na nějakou určitou dobu, ani třeba jako na týden, nebo tak. Možná jsem nějakým způsobem rozmazlený, ale ani na artičičko bych si nevybral nikoho, jako třeba Aida, uh, Diatu, uh, tady Kanona a, a, jako podobně, jo. Jediný, co mě tady zase zajímá, nebo na čem se tady zastavím, tak 20x82+, což je fajn, za tři tokeny vlastně takhle luskudní, prostě dokážete hnedka vzít 20 folderů, kteří jsou 82+, plus rated. Uh, Lee Jane Sung, ten nevypadá úplně zas tak špatně, nevím, jestli je možnost na něho dát lengty, ale pravděpodobně ne, určitě ne, protože má dobrou mršnost, dobrý dribbling, takže uh, na tohle korejce bohužel nedostanete uh, lengty, tohle v rychlosti pak jako projedeme, kdyby náhodou se mysnul někoho, dejte mi vědět do komentářů, a je to třeba ostatní vidí, protože mě se tak fakt jako tady na začátku z těch swapů nelíbí nikdo nějak extra. Uh, jsme u těch šesti tokenů, ten kostič upřímně nevypadá úplně špatně má LZ, LKO, LK s tím, že by se mi líbil hrozně na wingbacka uh, ve formaci na pět obránců nebo do 3 pět dvojky, jak chcete tohle je karta, která si myslím, že by mohla najít svoje místo hlavně na, tom, na té levé straně té obrany na tom wingbackovi Juventus, na teďka Kieza takže teoreticky by se to spoustě lidem hodilo já si myslím že za nějakou krátkou dobu zase budeme přecházet nějakých těch pět obránců, nebo ono už vlastně teďka prakticky je to dobrý, ale furt se čeká na nějaký lepší wingbacky si myslím a kostiž by mohl být klidně jeden z nich, takže to je option, která by vám mohla udělat radost a nějakým způsobem by asi mohla u spousty lidí udělat základ, pokud plánujete hrát někdy na pět obránců. Dále Kristensen, Not B, asi linky na, na Barsu, na Kesion na Araucha, na Dejonga, který teďka vyšel, lengty na něho dostanete, což by nemuselo být vůbec jako zlá karta, 188 cm, 8-3 rychlost sprintu, s tím lengty by mohlo být fajn. Korea, uh, za 8 tokenů, nic úplně speciálního, Pereira z Lengty, not bad, PSG, Renato, Messi, Neymar, Mbappé, Brandt, uh, po nevím kolik speciálních do speciálních karet a dobrých karet Němců máme ve hře napadá mě zatím jenom asi Hazard, teda Hazard, Havertz. Kai Havertz, sám ho mám, Rulebreakers Havertze, ale nevím úplně co ten brand. jako ta karta úplně neurazí, má tak nějak jako všechno, ale když víme, co je na konci, prostě tak těch 8 tokenů se nám nebude chtít dávat za toho Branta Morata, nevypadá tak úplně nějak jako extra zlé, ale nic se by mě z stranek. Nezapomínejte, že tyhle karty se neupgradeují, takže tyhle karty zůstávají přímo takhle, to nejsou pet to glory pet to glory jsou jináčí karty a ty se vylepšují na základě postupu ze skupiny z playoff do semifinále, do finále, dostávají plus upgrade, dostávají plus skill moves a weak food upgrade. A pak na konci ještě v playoff dostávají a se ve finále pokud vyhrají další upgrade. Tohle jsou jiné karty, tudle, tyhle zůstanou v téhle base variantě, když to tak prostě řeknu. Nathan Ake, ten nemusel být úplně špatný, protože Prem, Man City, uh, Lengthy se na něho taktéž dostane, 86, 75, Mršno, 77, Rychlost, Sprintu, ale přeci jenom je za 8 tokenů, no. Money Maze, Chelsea Legend, hele. Uh, nemusel by být špatný do nějaké formace 4-3-2-1, nějaká ta KDB role, prostě takový ten útočnější, ten box to box, nebo klidně úplně ten ofenzivní, to ofenzivní CM, -ko bych si dokázal u my představit, ale zase 3-4, prostě není to nějak jako extra zajímavý. Tady se ale zastavím 2x84 plus vynikající balíček, já si myslím, že tohle hodně lidí bude kombit, vy víte s kým. Jeden Hazard, 88, rychlost, 90, dribbling, 4-4. Není to úplně špatná karta Hazarda, popravdě má trade na Finesu, má trade na Shaitly, tohle není vůbec zlý přátelé, ale že jako vůbec to není špatný, ale přeci jenom zase 15 tokenů, to už je strašně moc, jakmile byste vzali Hazarda, už tam není možnost vzít prostě toho Vieru, Kingsley koumán 15 tokenů, vyjde Petu, Glory, Kunku, Francie teoreticky by se mohla dostat daleko, mohly by dostat nějaký special karty, ještě francouzi, vyjde spousta speciálních francouzů ještě si myslím během tohohle ročníku, not bad úplně, 5-3, ale škoda, že nemá trade, Fabinho se mi celkem líbí, navíc když se z něho udělá díky tomu chemstaru Lengty, nebo on by podle mě mělo být i v basic variantě Lengty, Nevím, nejsem si úplně jistý, jaký tam je rozdíl a vidím tam uh, síla, že je 84 a mršnost 70, takže je tam 14 rozdíl a si myslím, že musí být minimálně 15. Ale nechci úplně kecat, ale 100% nechám stále ho dostat na lengty a nevypadá vůbec zle. Fandyk, Salah, link na něj, ale přeci jenom zase a opět 15 tokenů, to je prostě strašně moc. Pak tady máme Player's Pick za 20 tokenů, jedna z pěti hráčů z edice Cesta také Slavě, to je to Petu Glory, co vlastně, co vlastně vyšlo spolu s tímhle promem, uh, 3x balíček, 20x 84+, tohle je jako huge, přátelé. Připomněte, že uh, do měsíce, ani ne, možná pro některé grindery, můžete mít až 60 foudrů nad 84 rating, to je prostě něco neuvěřitelného, 60 foudrů 84, to je prostě dobrý. 60, 84 plus hráčů. Já si myslím, že to je jako minimálně jeden, když vyjde nějaký big boy v SBC, tak jenom díky tomuhle, díky těm 20 tokenům, dokážete prostě pokryt to celý SBC. Možná i dvě, 60 je fakt jako moc. Sice tam budete mít několik duplikátů, ale pokud to protočíte přes všechny ty SBCs a já nevím, Icon SBC video, Hero SBC video. tak tohle je prostě jako Wčko, Za 20 tokenů tohle se mi přijde jako fakt dobrý deal. Uh, jedna ze čtyř hrdina FIFA World Cup, tohle se mi taky líbí, je to přeci jenom gamble. Ale za 25 taky to není až tak hrozný, kafu tady za 30, kafu, který má alternativní pozici POPKO, ale nezapomínejte, stále a kdykoliv zase může přijít ta meta těch pěti obránců a ona už prakticky i jako je, i když se hraje 4, 3, 2, 1, tak zůstávají tři stopeři, a teda tři stopeři, tři, dva stopeři a jeden krajní obránce a vznikne z toho třetí nebo tří stoperský kombo, když to tak řeknu, trošičku jsem se do toho zamotal a Kafu by mohl být jedním z nich, mohl by nahradit toho Volkra, má prostě perfektní staty, ten Kafu se mi hrozně líbí a já sám ještě furt nevím, koho si prostě jako vezmu z těch swapů, ale velmi se mi líbí, velmi se mi líbí ten, ten kafu. Pak tady máme další player za 35 tokenů, jedna ze tří ikon FIFA World Cup a za 40 tokenů máme, máme Víru, což je prostě big boy. Teď jenom otázka. Uh, dokážeme ho nějakým způsobem asi skompletovat za nějaký měsíc, tuším? Asi, tak nějak jako počítám, takže za měsíc od této chvíle můžeme mít věru. Což je W, ještě za měsíc hrát tohle věru? Já si myslím, že určitě ano. Já si myslím, že tenhle věra je minimálně jako. Nebo do těch team of do season. Maximálně do týmů do season, řeknu. Ne minimálně, ale maximálně do týmu do season, pak už samozřejmě ho jako přeskočí. Určitě ho přeskočí nějaký karty, jako by v promu, co ještě výjdou do týmu do season. To je jako stoprocentně ano. Ale je tady velká výhoda. Všiml jsem si, že Víra bohužel nemá alternativní pozici CB, což je velká škoda, ale přeci jenom můžete potom switchovat s někým a nedej bože, vyjde 100% nějaká karta, která bude mít ten switch, uh, nebo dejme tomu bude CB, který zahraje středního záložníka, nebo vyjde prostě nějaký PO, cokoliv, cokoliv, co, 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 co vám umožní to nějakým způsobem jako prorotovat, takže i kdyby ten Viera prostě nestačil v té záložní řadě, tak 100% bude absolutně vynikající z lengty na stoperovi. Mě hodně láká, 40 tokenů já teda jako opravdu hodně, my se ještě teda podíváme, ať to tady máme před sebou, co je teda nejlepší uh, vzít uh, za ty tokeny. máme teda 50. Jedna z těch nejlepších variant je samozřejmě Viera plus 10 a máme tady za 10 20x84 plus nebo Viera tři tokeny plus nějaký hráč, dejme tomu, pokud by se vám tady někdo líbil, ale pozor, už byste měli jenom sedm tokenů, takže maximálně můžete vzít od kostiče dolů. Pak tady máme kafu, který se dá skombit do konce. S 20x84+, plus, anebo jeden z pěti pet to glory, player pick. Co se mi taky líbí, kafu plus tenhle ten, lens ten pack. Spíš tenhle ten pack, než výběr jednoho Petu Glory hráče, protože 3x20x84 plus je Pak jako to je, to je šívne, to je 60 foldrů prostě, na 84 rating. Uh, Hero a Kafu se bohužel nedá zkombit, protože to vám bude chybět 5 tokenů, maximálně je 50, uh, co by se mi tady ještě líbilo, Viera Mount si myslím, že prakticky asi nikdo brát nebude, nebo nevím, maybe, ale spíš si myslím, že všichni vezmou ten 20x84+, Uh, dá se na kombit, dá se na kombit. Hero. 20x84 plus, tři balíčky, plus 20x82 plus, pokud byste chtěli ještě dále o 20 víc foudrů, samozřejmě 82 plus už není takový jako přitažlivý rating, dá se to tak říct, ale přeci jenom si myslím, že v tom peku minimálně nějaký třeba 4-5 hráčů nad 84 jako budete mít, si myslím, to by měl být jako, jako asi průměr nebo standard, jo, jelikož to nikdo zatím neotevíral, nebo zatím jsem nikoho neviděl to otevírat, tak tuším, že by to tak nějak jako mělo být. Uh, co na to tak koukám, tak ty kombinace nejsou až tak jako slavný, no, pak samozřejmě se tady může spojit uh, kafu někdo tady z téhle trojice, Fabinho, Coman, Hazard, pokud by se někomu hojil do týmu, plus tady těch 20x80, 2 plus, přemýšlím ještě s kým zkombit tu World Cup uh, Hero, tady máme 25 plus 10 plus nám zbyde 15, takže by šel Hero plus tohle plus někdo z této trojce dejme tomu, nebo pokud by se vám líbil tady někdo z 8 tokenů plus 6 kostič, ale já si myslím, že velmi pravděpodobně bude nejoblíbenější varianta Viera a 10 tokenů 20x84+, kafu 3x, nebo 3 balíčky 20x84+, to si myslím, že budou dvě jako nejčastější varianty. Samozřejmě je dost možný, že někomu se prostě bude hodit nějaký Christensen, aké Korea, Brand, Morata, cokoliv, tady je to prostě na vás. Já se vám snažím jenom nějakým způsobem jako přiblížit, co tak nějak bych bral já, já furt jsem se ještě nerozhodl, jako záleží kolik těch tokenů jako nagrindím, ale myslím si, že v momentální, to jo, v tomhle měsíci FIFA se ta FIFA bude hrát jako hodně a bude na to chuť ještě skrz toho World Cupu. Já vím, že tam budou určitě nějaký jako, nebo můžeme se klidně podívat na ty úkoly, uh, v čem to je, tam budou nějaký Scott Battles, nějaký Rivals, nějaký uh, ty přáteláky a tak podobně, kde to tady máme úkoly, co nám zatím vyšlo, Chupo Moting jsem viděl, ano, Chupo Moting, který by měl být nějakým způsobem zadarmo, 86, -ka. Otázka, jak daleko dojdou, no, s čupem. E, pak tady máme, máme to v milnících. Že tady máme tři tokeny, což je Japonsko, OK, odehrajte 8 zápasů, do Žumsko, to bylo znamená minimální obtížnost, spoluprofesionál, 6 španělských hráčů a Angličani, vyhráče zápasu se stavě alespoň s šesti anglickými hráčema, OK pak tady máme dalších 2, 4, 6, 8, takže 11 tokenů můžeme tento týden, pokud si myslím, jo, to bude asi jako se vždycky refreshovat, nebo dostaneme nový tokeny každý týden, takže teďka máme první týden, takže 11 tokenů, pokud jsem správně spočítal, je momentálně k dispozici, když to točím, a to sobotu 12.11., a tohle je ta to, to klasika, vyhráče z utkání prostě s Katarem, Ekvádorem, Senegal, Nizozemsko a tak dále. Hráči z toho, to jsou ti, no vlastně nemusí to být ani ti červení, ne? Předpokládám. Myslím si, že ne. Nejsem si úplně jistý, na to se podívejte, ale podle mě to nemusí být úplně nutně jako ta červená varianta toho hráče. Může to být i jako uh, gold. Pak tady máme v libovolném režimu food skorujte se srbským hráčem, švýča, švýcarským hráčem a tak dále a tak dále. Tohle se dá udělat si myslím jako za jeden, dva zápasy. Když se pozvěte do friendly s kamarádem a vždycky si tam dáte od každého toho státu jednoho hráče, tak si myslím, že to úplně v pohodě zkompletujete a máte to, dejme tomu, za půl hodinky hotový, což je prostě jako super a máte tady za topek Balíček základních předmětů, tři hráči, tři hráči 80 plus World Cup, Uh, to je teda za celkovou tu odměnu, ale pak tady máte vlastně, to je loknutý na ten, na ten stát, že dostanete zase nějaký jako hráče uh, z Kamerunu a tak, a tak podobně, abyste jakoby rozšiřovali uh, počet těch hráčů v tom vašem státu. Uh, a to je i tady, je to vlastně ve všech skupinách, tady je to, spod, tady je to spojený G, H, E, F, C, D, A, B, OK. Ok, ok, tomu rozumíme, no. Tak to je všechno, co se týče těch World Cup swaps, přátelé. Já vám přeji hodně nervů. A myslím, že ten, že ten grind to prostě stojí, jako... Ty World Cup, swaps, World Cup swaps se jim povedly tento rok, si myslím. A já teda sám ještě nejsem úplně rozhodlý, ale jak říkám... Věra plus tam ten pack, těch 20, x 4 nebo kafu a tři ty balíčky 20x84 plus, to si myslím, že bude jako nejčastější varianta a v mých očích asi jakoby nejlepší value toho, co vlastně za ten čas brát. Ale samozřejmě je to krásný v tom, že je to na vás. Já doufám, že vám tohle video nějakým způsobem pomohlo a já se na vás budu těšit u dalšího videa.